Čus, jsem Šfrinka a dneska je další video se Smaky. Čusí. Dneska je tu další pokračování z našeho Insane Craftu a lidi, dneska se nacházíme teda krásně v Nedru, do kterého jsme se dostali právě v minulém díle. No a dneska ho budeme tak trošičku prohledávat, protože ne, že ne, ale nacházet se tady opravdu poživný, pekelný stvoření, jako například samozřejmě ty naše oblíbené oči, které tady furt kolem nás lítají, tamhle třeba další. A dokonce jsou tady nějaký takový ty dinosauři, kurňa, musím hned instantně tady začít hořet. Já se na to vykašlu. Ale na jednu stranu pozitivní věc je to, že začalo hořet i to oko, jo, protože to hned po mně instantně vyjelo. Okay. No, bude to určitě dneska docela jako záživné, nebudu lhát, takže pokud se vám bude videjko líbit, to samozřejmě like jako vždycky, mrkněte si tak na náš merch, co máte dole popisku videjka, anebo na můj Instagram, hoďte mi tam follow. No a my už jdeme teda samozřejmě na to, Maky, jdem utíkat, rychle, zdrhej, protože ty oči jdou přímo za tebou. To si nějak srandu. Já udělali jsme si tady menší takovouhle cestu. Ty krásou, už je tady, pozor! To je dinosaurus! Za to! Kurňa! Já ty... mám jedno zrníčko! To si děláš srandu, ne? Maky? Jo, je to dobrý! Dobrý! No já chcípnu, já ohořím! No, ne, já jsem neohořil. Dobrý, mám prostě půl srdíčka. Mhm, jo. Já jsem umřela. Já to vidím, no, že si chcípla. Já jsem umřela a získala jsem z něj nějaký Fleming Heart. Nějaký skvělý. Srdce, byl zabit. Teď jsem umřel. Dobrý. Takže já jdu rychle za tebou. To je takhle dobrý. Co jsi dostala? Srdce z toho velkýho. A je to k něčemu, nebo ne? To nevím, jak to vědět. Tak to už musíš vědět předem, ne? Jak vlastně na zbraně to bude, já nevím. Okej. Okay. Jdu zpátky na místo činu, tady. Místo činu? Já už se teda spavnu rychle za tebou. Jinak neměli jsme si udělat něco ze zlata? Ty boči, no to jsou ich to, měli jsme si dělat něco ze zlata, my jsme ale blbci, už jdu po mě prasata. Prosím tě, něco zlatýho můžeme mít u nás doma, protože, no tak dobře, tak pojď zpátky. Když má... On si umí otevřít? No tak skočí na ten, že jo, na ten ale podstavec. Ale to je na druhé straně, to je na druhé straně. Něco zlatýho, máme tady dole, víš, my tady máme totiž krásnou čestku u jednoho takového hezkého malého nedodělaného portálu a tam vím, že něco zlatýho bylo, takže já tam v rychlosti proto skočím. Okay. Já už jsem teďko tady rychle u toho, takže co tady máme? I tady prosím tě chestplate, jo, zlatý, tak já si ho vezmu. Je tady dokonce i zlatý krumpáč, ten stačí taky, nebo ne? Už máš žálku, běž do hajzlu. Myslím, že asi ne. Dobře, tak to je škoda, ale tak aspoň ten chestplate mám. A já nevím, to musíš mít i ty, nebo ne? No jasně, že jo. Dobře, tak teda tobě bude muset něco vycraftit v rychlosti. Tak mám zlatý boty. Dobře. Ale jsou tady přesně čtyři. Ok, já mám když tak by the way ochranu před střelami 4 a trny 2 na to mám a nezlomnost dokonce. Tak to by mohlo být celkem fajn, uvidíme no. Jaha, oni tady ochrana před ohněm 3. Aaaa, to by se celkem hodilo, tak já si vezmu ty nohy, jo. Jsme fashion, tak jdem. Fashion, já tady teda jenom vyházím ty věci na ty nějaký auta a takhle, protože to už fakt jako nemám na to místo. Já ček má jídlo mám, teďka jsem vzala mrkev a melouny. Aj prasátka, ježiš, proč to furt po mně střílí? Já nevím, nebo ty jsi jim sebrala nějaký zlato, nebo jak to funguje? Ne? Ježíš Maria. Blbci. Chudáci prasátka. Dobrý, jdeme teda Maky dál, konečně se snad už někam dostanem. Fakt jako bez legace doufám, že se někam dostanem, protože jestli ne, tak dnešní díl bude opravdu jenom o tom, že tady furt neustále teda chodíme od začátku. Má podělaný oči! Maky, já se nikam nedostanu. Mě dvakrát... Dvakrát mě hitnou oči a já jsem mrtvý. To si jak srandu, ne? Co to je? Teď po mě začne střílet zase ten drak poďany. Co máš jedno? No už nemám žádný. Aha, dobře. Tak já tě zkusím za chvíličku pornout na sebe, protože už nějak fakt nevím. Já si myslím, není tady nějaká ochrana před, jako obecně tam, jakože něco? Před čím? Já nevím, před čím. Před nima, já nevím. Já taky nevím, jak já to mám vědět. Jako třeba udělat, já nevím, nějaký armor, jakože, že jí... Super. Že tam jako s nima pasuješ, jakože bysme byli něco... Já fakt jako nevím, jak se podívám třeba na nějaký armory, hlavně to je taky nejhorší prostě orientovat se v tom inventáři, tady to jako v tom... v vozovkách modovaným, je hrozný voser, protože vůbec mně přijde, že tady se vůbec nic neukazuje, ale když se podívám na armory, tak samozřejmě moc toho tady teda jako není, jo. Mrknem se, počkej, dáme chest, no, chest, jo, a vidíte když sami, jenom tady to. Jakože něco prostě do toho Nedru. Bohužel,
Nic tu nevidím, no. Na jednu stranu, co se mi tady ukázalo, tak se mi tady ukázala nějaká tureta, no a to je super, no to v tom nám fakt jako nepomůže. Nám nepomůže, no přesně tak. Ale musíme to na jednu stranu zkoušet. Tohoto je dost šílené, těžký modpack na jednu stranu, když to tak řeknu, takže musíme to zkoušet, pokud to prostě nepůjde, tak... Máme smůlu, no. Já je tady zabijím a ty mě je teďka... Pardon, já utíkám. Já jenom utíkám. Maria, ty oči jsou tak otravný. Prostě musí to furt do tebe. Ježíš Maria, ne, já padám do toho. No, já jsem spadl do lávy, nádhera. Vidíte, tohle dobré díl jenom o tom, že umíráme a spavnujeme se. Nic víc. A že jsme nic se nikam nedostali. Ano, je to opravdu jenom o tom, že prostě budeme dneska umírat. Protože... Požádný nédrovský oči jsou fakt úplně na pěst. I když je zabijete, tak se vám tady jich objeví dalších 10. Jako to tak ale jako je. Makina mi tady říká, že jedno oko zabiješ a dalších 10 se jich spavne. No, je to pravda. Čušte na to. Makina tady furt neustále zabíjí oči, nikam se nehne. A vidíte, kolik jich tady je? Jak kdyby to fakt jako byla hydra, bez legrace. Prostě zabiješ jedno oko a dalších 5 se jich spavne. Fakt to tak jako je, já jako nevím jako co máme bez legrace dělat, ten Nether je úplně totálně prokletej tenhle ten, to je strašný. Vůbec hlavně nikam se ani nedostaneš, protože jakmile vylezeš, tak instantně po tobě ty oči začnou letět a jako co máš dělat dál, já jako fakt nevím. No, Makina už je zase mrtvá, co to jako je, bože. A ani to, že chceš skočit do lávy, tak ti nepomůže, jo, já jsem zkusil... No dobře, tak teď jsem spadl z velké výšky, protože pod tím byla nějaká podělaná zem, jo, ale snažil jsem se utéct aspoň do lávy a ani to. Oči byly rychlejší. Jo, ale já to kašlu, Maku, já instantně vylezu a instantně letím do lávy, jo. Jsem, aha. Do lávy. Já jsem si totiž myslel, že můj armor je ohňovzdorný. Ten je uchrana před ohněm trojka, to je pravda, ale už mám skoro celý zničený. No já už jsem si ho sundal, protože to nemá smysl stejně. Ale úspěch bude dneska vůbec jenom v tom, že vůbec se někam dostaneme jako vůbec dál, jo, že... No, že myslím ty... si, že úspěch je no. To, když přijdeš tuhle tu lávku, co jsme si tady udělali. To je pravda, tak jo, já zase běžím dál. Špatná strana. Super, no, jinak zase to jsou tady nějaký ty lizardi, jo, ty lizardi jsou taky tak otravný, prostě asi 10 jich tam je. Jsou strašně rychlí. Jo, a když nejsou rychlí, no super, zase další oči a zase za mnou další lizard, prostě nikam se nemůžem dostat. Dobře, měj se, když tak tě pak portnu, jo, kdyby náhodou. Dobře, je docela vtipný slyšet Makinu v pozadí, jak tam řve, že všichni evidentně ty oči šli za ní, že dobrý. A... Já mám takový dojem, bez legrace, že jsem je ztratil. Za mnou nikdo čekám, není. Čekám, kdy ne? Umřeš. Za mnou nikdo není. Dobře, už tady mám první oko. Tak pojď, počíčko. Ne, ježišma, můžeš mi dát pokoj? Dělej. Už umřeš? No tak, kolik chceš ran? Cože, kdo no. Umře, Venda nebo to oko? Oko už umřelo, dobrý. Hele, já tě portnu na sebe, jo. Pojď, Maki, už jsme tady konečně zase v Netheru teda spolu a jo, můžeme to tady konečně trošičku teda prohledat, i když nevím, jestli se nám to vůbec akorálně podaří, no. Spíš něco natěžit, že jo? No, to by se spíš hodilo, no. Ale tady glowstone, ne, tady je gold. Jo, tak jestli chceš gold, můžeš vzít taky, že jo. Já vezmu nějaký ten, aspoň, když má kvarc, i když nevím, k čemu no, nám teda akorálně já, bude. Já, ale tak ho beru taky. Jo, a jdu trošičku dál, ježma, je, oheň, dobrý. Jdu trošičku dál, se tady schválně porozhlídnout, ale nevidím tady nic, jako že by special tady asi bylo. Ježiš, už zase slyším oči. Už zase? Jo. Ježišma, zase ten lizard, já se za to vykašlu. Jako bez legrace, tohle peklo je vážně peklo. Jo. Protože jinak to fakt jako říct nejde, jinak to ani popsat nejde, to je strašný. Ne. Ještěrka! No, ta ještěrka jde po mně, bože můj! Je klasický pingvin. Pingvin? Jo, tak to druhý, ticho. Dobře. Pingvin, vole, tak mi to vypadlo. Piglin si myslela, ale dobře. Piglin, to vidíš na potřetí v seku. Dobrý, no. Už zase, Maki, další, pozor! Podívej mě zezadu, rychle! Nebo já jdu po něm zezadu. A, mám ho! Cool, prosím tě, nějaký srdce Blaze z něho... Blaze Rod si dostal. Oh, jo, Blaze Rod jsem dostal, přesně tak. A nějaký srdce jsem z něho dostal.
Vůbec nevím, k čemu to bude. Na jednu stranu by bylo cool, tamhle gast. Na jednu stranu by bylo hodně cool, kdyby vlastně jsme mohli dát třeba to srdce na zbraň a znamenalo by to to, že by jsme měli třeba ohnivý... No, ohnivý útoky, to by bylo hodně nice, ale pochybuju, no. Je, už to dá se sem, pozor. A hlavně ještě k tomu ten gas tady, tyjo. To mi něco rozbilo, chestplate. Kůrňa. Tam mám vidět kozičky. Maky, cože? Dobře, dokonce jsou tady i ty prasata. Ty jsou docela jako těžký na jednu stranu, zvlášť když teď tady máme furt neustále tyhle ty lizardy. No super, to je dobrý vědět, no, tak já ti zrhám, jo, já jdu dál. Ježiš, jdou po tobě tři, tak za tebou nejdu. Ne, kurňa, co to je? Já se na to vykašlu. Ne. Dobrý, jo, tak já jsem asi mrtvej. Ještě nejen, že hořím, je, aha, super, láva. No tak nic, tak jsem umřel. Jsem se rozhodl plavat v lávě, no, tak nevyšlo. Dobře, to. Já jsem schovaná. Takže pak se můžeš portnout tam. No, já už se portuju, neboj. Jo. Chceš nějaký arbor? Prosím tě, návem si ho. Tady mám ještě jeden pro tebe. Asi. Dobrý. Jako nevím, dnešní díl je opravdu fakt jenom o tom, že se snažíme vůbec někam dostat. Takže pokud vám vadí, že se opravdu dneska reálně nikam nedostaneme a nic tady nenajdem, tak za to nemůžu, jo? Třeba mrzí, že tady ani zatím, že jsme tady neviděli v dálce třeba tam nějaký to prase v hlavě, to... Ježišmarja. No, víš, co se vypadne? No nevím, no. To velký, jak většinou, pro co jdeš hlavně Nether v tom. Fortress, myslíš, jo, nebo jo, jako přesně, co? Přesně. No, Fortressku, anebo samozřejmě, že jsme tady ještě třeba minimálně nenašli třeba tu pevnost těch piglinů, jo? To by byla taky fajn. No, kam jsi šel? Nějakým směrem vůbec totálně nevím, kudy jsem šel, takže... Zkus taky prohledávat asi, no. Jsem jaksi tajně doufal, že tady něco najdu, ale on tady teda není vůbec nic, tak já nevím, no. Máme zrovna asi blbej safe, kurňa, oheň! Jako teoreticky můžem to pak zničit, ten náš, jakoby, a zkusit to o pár bloků jinde a třeba něco se najde. Je to pravda, no. Maky? No? Pojď se za roh. Láva. Měla se hudba. Jo, no. Co to je za hudbu? Dobrý, já teďka najednou ta hudba už není. To bylo trošku divný, no. Bylo to posraný. Jo, no. Už zase. Dobrý, tak lidi, my jdeme konečně teda do téhletý kejvky, nebo kejvky, do téhletý pevnosti, to je ta pevnost těch piglinů, že jo? Tak to zabij ty. A mě to... Bojový pokřik. Dobře. Prosím tě, jo, potřebuju nějaký to... Ježišmá, běž do žitě už, ale... To už fakt není možný. Nikdo na tebe není zvědavý, oko podělaný. Jo, já tady dokonce slyším ještě gásta, já se z toho zblázním. Dobře, mám na sobě teda zlatou věc, tak doufám... Dobrý. Tak doufám, že ta zlatá věc nám pomůže v tom, že nás do nás nepůjdou. No ale to samozřejmě uvidíme teď, jo. Jsem tady. Ne, dej instantně po mně. Já nevím, jak to teda funguje. No tady vždycky po tobě půjdou, tady prostě si hlídají svůj poklad, že jo? Svoje teritorium. Pozor, tady jeden v lávě. Jak tam uhoří. Tak, do lávy. Chudák. Já mám kýt, ale máme modrý svět. Nebo ten... A ten tam byl kousek od nás taky u toho spawnu. Aha, tak to já nevím zase, že jo? Nemám ten kopáček. Já mám. A kam mám jít, nahoru? No, si jo, pravděpodobně. Ne, láva. Dobře, nějak se teda musíme dostat teda nějak dál, takže já možná to udělám jednoduše, já půjdu možná tudy, já se ještě najím a nějak to tam obkopem a dostaneme se teda hlavně do toho prostředka nějak, jo, nějak to zkusíme. Maky, prase, je tady, pozor. A, zap to. Ještě pár hitů, jo, bude muset dát. Prasátko, pojď sem, tak ještě jedno jsem mu dal já. Dobrý. Maso. Bude z něj šunka, jo. Tak, co to tady máme dál? Mám tady další zombíky, další pigliny, maky. Maky! No tak, já musím teď přežít kvůli tobě. Jak si srandu? Dobré, už jsme teda zase zpátky tady, nebo maky ne, tady hlavně zpátky. Prosím tě tady, hele, máme něco zlatýho, vidíš to? To je ta, to je nějaká ta pokladnice, nebo co to je? To je... Ježišmarja, to je zlatá hlava, maky. Zlatá hlava? No, to je jak kdyby to byla má prasečí zlatá hlava, bez legrace, co to je? To vidím poprvé v životě. Já jsem si myslel, jestli náhodou vevnitř teda není něco, ale není tady vůbec nic, ale mám vzít to zlato. Jo.
Vidíš, to je prostě jak zlatá prasečí hlava, že jo? A, no jo, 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 jo. Dobrá, tak jako teda zlatou prasečí hlavu teda si bereme sebou domů, jo, velmi děkujem. A prosím tě, já se potřebuji najíst rychle, protože už mám málo hápek. Vůbec nevím, kde by se měl nacházet teda momentálně ten, ne spaven, ale teda, šmaky, zabije! Nevím, kde by se měl nacházet momentálně teda ta lokace, kde je ten jejich poklad, jo? Podle mě ještě nad náma. Jo. Tady vlevo možná, kde je ta láva. No, nad náma, Vendo, nad náma, podle mě. Jo, to vidím, oni tam tuč padají dokonce, no. Tak to se musíme vystavit. Tak mám nějaký bloky ještě? Jo, ještě něco tady mám. Ten, mám tady ten tuf, jak jsem o něj předtím mluvil. A, vidím jednu čestku. Fakt? Jo, já jsem úplně nahoře, abych měla rozhled. Ježišmarja, bestiální piklin, podívaný. Dobrý, tak já tady radši zůstanu. Jseš na jednom bloku, jo, takže bacha. Yeah, okay. Jdem dolů radši. Dobře, Maki, běž pro čestku a já zkusím najít teda další čestku, někde to tady musí být ještě. Železo. Máš jen železo? A jenom ingoty. No, tak to je pěkně trapný. Magnetovec, co to je? Vůbec nevím. Hele, já tady teda třeba už nic nevidím, takže možná, že tady vůbec nic není, hele. Že tady byla jenom jedna čestka třeba. Ale máme tady ten modrý les, což je docela cool. A všimněš si toho, že teď už tady nejsou ty lizardi? Jo, tamhle jeden je v dálce. Jo, oh, Maki, další dvě čestky. Oh, pozlacený černovec. Ty kráso. Mám tady tu kuši. Oh, to se bude hodit. A spektrální rychlost máme na to, jakoby knížku. Takže to se bude taky určitě hodit, já si říkám, co já vyhodím tohle, tady mám ingoty, spektrální rychlost, to se taky hodí. A co máme tady? Ježišmarja, Maki, tady mám dva meče, jeden má prokletí artropodů a druhý má úder a rabování dokonce. A je proto tady dokonce i magma cream, je tady obsidian a je tady no má celý stak šípů. Cool. Takže jestli chceš, pod nějaký ty věci si taky vzít, já už mám úplně totálně plný inventář. Moc ráda. OK, Maki, můžeme ještě teda projít tady, když tak tady tu modrou lokaci, anebo se na to můžeme úplně kompletně vykašlat, co ty na to? Hele, můžeme... Kdo psí, prdele. Nejen, že tady je modrá lokace, ale přímo pode mnou je tady nějaká šedivá lokace, jak kdyby to bylo úplně totálně mrtvý. Jo, to je takový ten mrtvý biom. To je cool, tady jsem snad ještě nikdy v životě ani nebyl, to je nádherný, to se mi hodně líbí. Ježišmarja, tady je hrozně těch magma slimeů, tyjo, a tady hlavně ghast, jo, takže snad přežiju. Pojď slime, nebo slime, ghaste, hoď to po mně, kurňa jsem, to je zlu. Cože? Fire demon. Prosím, jak jako demon? No, víme jak se dostat, ale ten je tady na levý straně někde. Jako, taky to tak vypadá, že by měl být. Jo, tak už těrem je. Jdem se na něj podívat, na fire demona. Vlastně, já nevím, jestli ho minule viděli lidi. Já myslím, že ho neviděli, protože ho to video se nedochovalo, že jo? Takže se na něj kouknem, ale no, já ho tady taky nemám, to je trošku divný, ne? Buď bude pod náma, se... nebo náma. Já nevím, jaký divný, no, někde to bude, ale... Maki, tady je, už jsem ho konečně našel, vidíš ho? Ah! Ježiš. Ježiš, Maria, lidi, jo, tohleto se jednou spavnulo u nás v normálním světě u té village vesnice, jak jsme říkali, že ten svět, teda to video se prostě nedochovalo. Nicméně, Maki, já teďko můžu hitovat, já to hituju, já to zabijím. Super. Dobře, ne, já jsem v hlavě, ne, prosím, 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 neumírej, já chci toho démona dostat. Maki má teďko za úkol mě chránit, protože já se tady teďko healuju, tak doufám, že to vyjde, mám 3,5 hápka jenom, kurňa. A máš tu kuši, ne, se říká, tak proč tady jo, vidíš, dálky. Pravda, to mě vůbec nenapadlo, dobře, takže nabiju. Ježiši. A už běžím. Au, a kde je? Tamhle, prosím tě, jo, ještě se trefit, jo. Jo, on je ve vzduchu. No, jak je ve vzduchu, tak je to teda pěkně na pěst, teda se přiznám, no, to teda moc jako toho neuděláme, ale počkej, možná se mohu hitnu, nevím, aha, dobře, Maki už je mrtvá, kurňa, tak to není moc dobrý, kurňa, jako je ona taky hrozně na prd, že ta kuše vůbec nedává žádný damage, nebo aspoň mi to teda tak přijde, Maki mám, ty, tak teďko jsem divím, že jsem přežil. Ty, Maki tam bojuje na život a na smrt. No kurňa, tak nic. Tak jo, tak já dva se zpátky. Ale dala jsem si jako dva hity, takže to... Dobře, tak já ti aspoň portnu a se zpátky. Pojď, Maki, do boje. Aha, Super, dotknul jsem se ohně, děkuju. Maki, on se tu spavnul druhej, to si nějak srandu. Ne. Bože můj, no, tak to nemáme šanci. Proti dvou opravdu fakt ne. Každý svého vlastního nezvládne. Takže asi ryb. My nezvládáme ani toho jednoho. Jo, no, kurňa. Čau, démone, jak se máš?
Já ty po mě co střílíš? Yeah, já jsem umřel. Já, to už nemá smysl. Ok lidi, já myslím, že tady to asi můžeme dneska ukončit. Vidíte sami, že jsme ještě úplně totálně úplně na prd, co se týče proti nějakým takovýmhle bossům. Takže budeme muset se s Makinou nějak úplně totálně tady, vyzbrojit, nebo někde sebrat rychlosti diamanty, což vůbec nevím teda, jak uděláme. No nicméně, ale pokud se vám videjku líbilo, hoďte samozřejmě like a my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím čus. Čus.